Přátelé, já jsem rád, že vás zajímá život v naší obci, protože by nás měl všechny zajímat. Já jsem vás chtěl poprosit, nekecejte jim do toho. Oni tady minule hlasovali 4 hodiny. Ono to vždycky probíhá úplně stejně. První přiběhne ta sekretářka, ta to tady zkontroluje, že tam stejně ty klidničky dávám já. Pak přiběhne starosta, věřte mi, všechny vás tady pozdraví, že podá ruku. A je plus den. Potom přijdu zastupitele a začnou rokovat. Jak vy se jmenujete tam vzadu? Kyslinkr, že jo? Vy jste se odstěhoval, už spolu nebydlíte. Vladí jsme rádi, že jste přijeli, ale chodníky nebudou. Prosím vás, kdyby se cokoliv stalo, na mě se neobracejte, obracejte se na Mirka. Kdo mi volá teď? Jo, zkuste si telefony, protože kdyby, ono je to znehodně, kdyby cokoliv se nějak tady pokazilo, nekecejte prosím vás do toho, protože opravdu v 8 hodin je předávání lbu, já to chci stihnout. A to ještě to tady musím uklidit. Celý až nahoru. Prosím? Celý až nahoru. Paní, vy si běžte hlídat odstíka, protože minule mu zazvonil telefon. A přitom jsme si řekli, že to je zamčený. Tak. Dobrý, já už mám skoro všechno za sebou. Poručík hlavně už tady taky sedí. Mirku, pojď ještě nahoru, ať. Ne. Já budu teda prostě zasínat sám, když ti to nechceš udělat. Tak jak jsme si říkali, nechte mluvit, když se vám to nebude líbit. Ono pak stejně vyjde zastupit, teda na bezpravodaji takový ten lístek a to bude všechno jinak. Já jsem to. Mirku, ukaž tady, kdyby jsi ještě vidět. Zvedni se, Mirku. No je vidět! Jo! Kdyby cokoliv bylo z vaší strany, zavolejte Dietrich a já přijdu. Teda, přijdu, že jo. Vy co, slyšíte mý? Poproste děti. A děti se vůle boží. Dneska to naštěstí na tom programu není kolik. Ježiš, říkaj, mám příběh, máš další. Přijď. Pane hlavní, běž si tam říct, že už můžou. Nevíte, pane hlavní, jestli jsou kafe v půlce? Opravdu netuším. Dobře. Tak to necháme být. Rostě, světla jsou v pořádku? Prosím. No jestli jsou v pořádku světla? Jo, jo. A ty slyšíš v té kabině nebo neslyšíš? Jo, jo, dobře. Prostě, ale sleduj to. Jo. Prosím vám, kdyby tady bylo teplo, zařvěte Dietrich. Já přibyl, aby to tady to prosil. A když vám teplo nebude, tak vám bude teplo. Neviděli? Dobrý odpoledne. Vlastně jde dál, ne? No, jestli bych vás mohl poprosit o takovou jednu maličkost, než začneme. Prosím vás, neházejte po zastupitelích sklo jako minule. Když už potřebujete něco hodit, tak já nevím, hoďte třeba plast. Děkuju. Dobrý večer, tady je zastupitelstvo. Ano, to je tady. Co potřebujete? Já jsem bod číslo 2. Bod 2. A budete vystupovat? Jestli mě nechají. Tak počkejte tady v sále, my pak pro vás pošlo vám. A jací jsou ti zastupitelé? Jací jsou. Žádný zvolení. A co pan starosta, má si s ním mluvit? Náš pan starosta, ten má vysokou školu. Aha. Dobrý večer. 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 Thank you.
No tak to mám ale upřímnou radost. A... mám svůj řetěz. A chcete zlatý, anebo ten stříbrný? Dneska chci ten zlatý. Vždycky chcete ten zlatý. Starostně by to nešlo. Starosta sousední obce si bere řetěz jenom, když oddává. Nezapomeňte, že starosta sousední obce je blbec, co nám postavil na hranicích katastru ten vepřín. Když ho tam buď táhne, člověk, aby si bral, no, roušku. A tohle je co? No, tak to je příloha v usnesení bodu číslo 1. To je ta parcela u lesa. Jo, už vím, ten Pražák. To začínáš brzo, starosto. Taky si zbohl vzít něco lepšího na sebe. Prosím. Toto jsou značkové trenýrky, které stály víc než tvoje sako. A potom dres a sako, já nevím, co se ti na tom nelíbí. A tohle je co? To je příloha k usnesení bodu číslo 1. Parcela vlasa. Ten Pražák. Já bych mu to starosto přiklehl. Je ve vatě, má známosti. Fandí Bayernu, Slávii a víš komu ještě? No komu? A nám? Žádný Slavoj Houslice. Ta píše. To nepíš. Starostu, ten prasečár dneska ale pěkně tam, to ti řeknu. Dej mi pokoj. No to brzo začínáte, ale já vám něco řeknu. Za mých mladých let se tolik nepilo. Se to stalo. Vidím, že přišlo nějaký podezřelé moc lidí. Nemáš nějaký průser, starosto? Zase ti nepřišly notace. Tak pozor, já si stojím za tím, že ten projekt revitalizace Kralského chleba byl přece dobrý nápad. Jo, máš novou garáž za naše peníze. No, protože mě přišly ty dotace. Se nedivím, na takový projekt. Ten chléb by se musel jinak zbourat. Žádná škoda. Je to historická památka. A teď je z ní garáž. Tak podívej se, Jarmilo. Já si myslím, že tito lidé přišli na toto zastupitelstvo kvůli tomu, že je zajímá naše obec. No nemám pravdu? Ano, ne. Že se nesvědíš. No, pak vidíš. A toto je co? Úplatek? To je občerstvení. Jen aby za našich mladých let jsme tolik občerstvení neměli. Jídla bylo málo. Když vám vymřeli mamuti. Měj se rozběhat. Mládenče. Starosto, ten prasičák dneska pěkně táhne. Co si tu všichni máte, dej mi pokoj. Promiňte, to víte, zimní příprava. Pan učitel je nám nějaký drzí. Já si pamatuju tvýho otce, když byl takhle malý. Starosto, potřeba bych s tebou něco probrat. Jo, já vím, ten prasečka. Ježiš, ne, školní děl. No, moc velký rozdíl v tom teda nevidím. Nech si to na interpelace. Takže jsme všichni Lizuško? Nebo ještě někdo chybí? Ještě chybí pan zastupitel Kovář. Lojza zas někde honí kšefty. Já bych mu to podnikání zakázal. Starosto, je to vůbec legální, aby zastupitel podnikal? Není to ten zájem ve středu? Myslíš střed zájmu? No
No, není. To by musel dostávat zakázky od obce a vydělávat na ní. Ale to on přece dělá. Co ty chodníky? Tu zámkovou dlažbu dodával on. No jo, ale přes stavební firmu svého bratra. Tak se to má dělat. Ano. Ne, co by nešlo. Jo, to by šlo. A jak to zafinancujeme? V krabici od vína. Výborně. Dobrý večer, dámy a pánové. Vás tady ale je. Sorry, zdržel jsem se s klientem. Mám svůj rozjednaný kšeft za 30 mega. 30 čeho? Melounů. Tak jestli nebudu, tak si taky jeden vemu. To je ta parcela u lesa? Ne. To je flaška. To je ten bod číslo 1. Pořádku, sám jsem to poradil. Takže jste všichni? Já myslím, že můžeme zahájit toto již v pořadí 10. zasedání zastupitelstva. Promiňte, starosto, nemáte tu nikdo náhradní myš? Skoč si k nám na půdu, máme jich tam plno. A nemusíte, kde jsem ji našel. Fuj, dej tu potvoru pryč. Chytáte tu wifinu? V naší obci byla jedna wifina. Němci je tu chytali za válku. Letla jim do Ruska. Tak já myslím, že budeme raději pokračovat. Máte si z minulého jednání? Měl proběh pan učitel Hanu. Stalo se tam? Ano, zase by jsem četl a odpovídá průběhu jednání. Jenom se nemůžu vzpomenout na to, že bychom schvalovali dotaci, to prosím, ve výši 10 000 korun na místní fotbalový klub. Já taky ne. Aleši, to bylo naposledy, jasné? Vždy ti přispíváme na chod klubu. Ale to nemělo být pro kluky. To bylo pro rozhodčího. Ty svi... Potvory jsou čím dál dražší. To se vyřídíme pozdě. Takže, na stole máte program dnešního zastupitelstva. Podklady jsem vám posílal poštou. Souhlasíte s programem? Kdo je pro? Kdo je proti? Nikdo. Zdržel se někdo? Zastupitel Alois Kovář se zdržel úplně. Lojzo, ty dneska nebudeš hlasovat? Souhlasíš s programem? Jasně, zrovna jsem ti to poslal mailem. Lojzo, jestli s tím nepřestaneš, tak ti ten komputer přeprogramuju motikou, je to jasný? Jasné, starosto. Já jsem slíbil Hanušovi, že mu stáhnu nějaký ty MP3. No tak to snad nemusíš dělat zrovna tady, ne? Ale správně. Takové věci se mají dělat doma a pod mě. A pod peřinou. Prosím vás, pojďme dál. První bod dnešního zastupitelstva jsou interpelace zastupitelů. Hanuši, ty jsi říkal něco o škole? O školní jídelně. Potřebujeme nový kotel. Kotel na děti. No a kolik by taková věc mohla stát? Tak asi 30 000. 30 000? Já mám kotel ještě po prababě, já vám ho klidně dám. Prosím tě, to je čarodějnický kotel nad ohništěm. My mluvíme o novém, nerezovém, na elektřinu. Já myslím, že bychom v rozpočtu mohli něco najít. Správně, když tak uber něco fotbalistům. Ty nám stejně teďkom dluží. Jo. Ale když v neděli prohrajeme, tak za mnou nechoďte. Nefňukej. Kdybyste trávili víc času na hřišti a míň v hospodě, ty výsledky vypadaly úplně jinak. Pomluvi. Má ještě někdo z vás nějakou další interpelaci? No. Když nikdo nic, tak já bych něco měl. Vzadu za městem je v příkopu auto. Asi půl roku, je to vrak. Majitel ho nehodlá odstranit. Lidi si na to stěžujou. A tak se tě jako zastupitel ptám, co s tím budeš dělat, protože něco by se s tím dělat mělo. No, pokud vím, Aleši, je to tvoje auto. Nechal to tam, když se zvracel na Tří krále ze Silvestrovské zábavy. To
to sem netahej, to sem nepatří. Já se tě jako zastupitel ptám, co s tím budeš dělat. Prostě si to odvezíš do šrotu. Do šrotu se to může odvést, ale má na to město peníze. Chce město utrácet peníze daňových poplatníků za odvoz cizích vlaků na vrakoviště. Dělá tohle správný hospodář? A co navrhuješ ty? Já nic, já tomu nerozumím. Já chci jen slyšet nebo vědět tvoji odpověď. Domluvme se tak, že odpověď dostaneš písemně. Nebude to přímo ode mě, ale od policie ČR. Nebude to odpověď, ale předvolání, spokojený. Já si teda myslím... Má ještě někdo ze zastupitelstva nějakou interpelaci? Pane starosto, tamhle se vám hlásí jedna paní. Kde? A nikoho nevidím. Ale tady, přímo před vámi. Není průvan. A paní sousedka, tak prosím, můžeš mluvit, já velkou. Dobrý večer, vážení zastupitelé, dobrý večer. Není to tak dlouho, vážení zastupitelé, co jste nám slibovali nové chodníky v celém městě. Však jsme si na ně taky připlatili. Kde jsou? Teď pár dní popršelo. Všude samá bažina, Franta košku, že už se namočil až po pitvík. A tak se ptám, je mi líto, dočkáme. Dvých 10 vteřin uplynulo, takže to musí dělat. Vím, že bych pokračovat dál. Počkej, starosto, já Jarmile rád odpovím, protože v tomhle se má naše obec tím kluby. V tomto roce se nám podařilo realizovat prvních 20 metrů nového chodníku. Teď je tam krásná zápová dlažba. No, před tvým domem, že jo? Někde se začít muselo. Příští rok se bude pokračovat před starostovým domem. A ten je úplně na druhé straně obce. Někde se pokračovat musí. Nechte toho. Na chodnících se dělá, to je prostě fakt. Takže my své sliby plníme. A teď přejdeme k prvnímu bodu řádného jednání. Tím je schválení prodeje části obecního pozemku 123/15. To je ta parcela u lesa. Ostatně kupec je náměstek současného ministra průmyslu a obchodu. Takže si myslím, že by na tom naše obec mohla jenom vydělat. Co to tam kopíš, Jarmio? Juško, můžeš pro něj poslat, prosím mě? Sedí na dvoře, no tak pro něj skoč. Sedí na bůrek. Sedí na bůrek? Aha. V tom případě navrhuji stáhnout tento bod z jednání a dělat jakože nic. Tak. Bod číslo 2 řádné schůze se týká vyhlášky o provozování výherních automatů na území katastru obce. Myslím si, starosto, že touto vyhláškou děláme obrovskou chybu. Komu to zvoní ten telefon? Ale no tak, neříkali jsme si jasně, že před zastupitelstvem máme mít vypnuté telefony. Pardon. Rostíku. To je důležitý, to mám koupit a tak. Tak hlavně na nic nezapomeň. A ať už se to neopakuje. Myslím si, starosto, že touto vyhláškou děláme obrovskou chybu. Prakticky se jedná o jeden automat tady v hospodě. Ten může těžko někoho zrujnovat. Naopak si myslím, že u mládeže podporuje zdravou soutěživost. A už podle názvu výherní automat může klukům vylepšit rozpočet. Ještě počkej, Hanuši. Aleši, pokračuj. Nesmíme taky zapomenout na peníze, které díky němu tečou do městské pokladny. Ještě počkej. Aleši, pokračuj. Dovolil jsem si pozvat na toto zastupitelstvo zástupce firmy, která tento automat provozuje. Ještě počkej, Arno. No, tak no, přiveď. Starosto, to je zástupce hazardní lobby. Ježiši, mami. Všichni víme, že ty automaty chceme zrušit, ale poslechneme si ho. Tak, Franto, všechno jim to řekni.
Dobrý večer, vážení zastupitelé. Krásný dobrý večer i vám, obyvatelům. Dovolte, abych se představil. Mé jméno je František Nemitý a jsem tu z jednoduchého důvodu. Vy chcete zrušit všechny výherní automaty? Víte co, já s vámi souhlasím. Franto. Dokonce vám navrhnu řešení, které vás nebude stát vůbec nic. A ještě na něm vyděláte. My si ten automat odvezeme a místo něj nainstalujeme takzvaný kvízomat. Co to je? Jistě se ptáte, co to je. No, to je prakticky taková škola v krabici. Pokládá hráčům různé otázky a oni se odpovědně učí. Kvízomaty jsou hazard. Moment. Abychom si to ujasnili. Takže vy si odvezete ten náš starý hazardní automat a přivezete nám sem do hospody ten váš kvízomat, který bude v hospodě vyučovat malé děti? No, když to řeknete takhle, ale se znalosti může dokonovat kdokoliv. I vy? A teď jim řekněte, co se stane, když tu otázku hodnou. No, hráč si může vyhrát pár her a řekněme za odměnu vyhrát nějaké peníze. Do toho se hážou nějaké peníze? Do kvízomatu se velice jednoduše vkládají bankovky. No, já nevím, to mi připadá možná lepší ten automat, co tady máme teď. Nezanedbatelnou stránku věci je také odvod poplatku do městské kasy. Kolik by to bylo? Za ten starý typ automatu to dělá asi 3 000 korun. Z kvízomatu by město dostávalo až 5 000 korun. Zas tak moc to není. Na 2 penalty to stačí, Lojzo. Já jsem pro. Děcka se něco naučí. A ještě na tom vyděláme. Prosím vás, můžu se vás zeptat, jaké otázky v tom kvízomatu budou? Ale jistě, mám tu prospekt. Tak třeba tady. Jak se jmenoval první prezident Československé republiky zvolený v roce 1918? No vidíte, otázka je grond. Já třeba představu. Proto máme možnosti. Kolik? 2. Za A. Tomáš Garrigue Masaryk. Za B. František Josef II. Za B. František Josef II. Jsem si jistý. Děkuji za finální odpověď. Franto, tykáme si a ano, je to moje finální odpověď. Špatně, byl to Masaryk. Takže si vykám. Správně, já si ho pamatuju ještě, když byl takhle malý. No to je geniální nápad. Můžeme klidně zrušit školy, viď Hanuši? To opravdu nemyslíte vážně takové otázky? No, máme tu i těžší. Hlavní město České republiky. Za A. Praha. Za B. Vídeň. Abych pravdu řekl, netuším. Já mám teda jasno. Já myslím, že máme jasno skoro všichni. Takže děkujeme panu Nemitému za jeho osobní angažování a myslím, že můžeme hlasovat. Ještě před hlasováním, nechtěli byste tady fotečku spolu? Ano, ovšem. Ve zpravodaji se to bude krásně vidět. No tak necete s tou rukou, bude to rozmazat. Výborně. Takže, kdo je pro, abychom u nás v obci zakázali všechny druhy hazardních automatů? 4. Kdo je proti? 1. Takže konstatuji, že tento bod jsme schválili. Tohle byla velká blbost. Chudáci děcka. Dalším bodem na programu je úprava místní komunikace s pomalovacím prahem, takzvaným retardérem. Jedná se o přechod pro koce před školkou. Já si myslím, že je to úplně zbytečné. Počkej se svými soudy, Jamil. Poslechneme si odborníka. Pane starosto, co se tam budete tady? Vy to budete otáčet, ano? Ano. Budete chtít tady s panem poručíkem hladným
Fotku. Toto je pan poručík Hladný. Zase ta ruka. Dobrý večer. Dopravní situace ve vašem městě je absolutně bezútěšně kritická. Jenom za minulý rok zde byla maximální povolená rychlost překročená 130krát, což je součtu o 2200 km za hodině. To je pro zajímavost maximální rychlost bitevníku Gripen. Celkově pak bylo pokutováno 75 osob a na pokutách jsme vybrali 112 000 korun českých, což je pro zajímavost cena jednoho rautu na ministerstvu dopravy. Které tady zkrátka jezdí jako já mě napadá slušné slovo, jako... Ano? Prasata? Ano, prasata. Ale my na dopravní policii moc dobře víme, že nám nestačí pouhá represe. My musíme i trestat. Jenom za minulý rok jsme na katastru vašeho města zadrželi až 17 řidičských oprávnění. Naposledy zrovna předevčírem. Ještě ho mám s sebou. Ukažte. No ten je můj. Ano. Prasata. Ale takový styl jízdy samozřejmě přináší i své plody. Jenom za minulý rok na katastru vašeho města došlo ke 20 dopravním nehodám. Lékaři pak museli ošetřovat 7 lehkých zranění a 2 těžká. Škoda na majetku se pak vyšplhala na astronomických 700 000 korun českých. Což je pro vaši zajímavost bilance zápasu Slavia Praha a Baník Ostrava. Zastupitelé jsou opět šokováni. Když za mnou tedy poprvé přišel zde přítomen pan starosta s plánem vybudovat u vás ve městě retardér, tak jsem ho musel vyhodit, jelikož byl celý umaštěný. To je právě umaštěný, ne já. Samozřejmě. Nicméně, poté, co jsem ho velkoryse vytáhl z koše, jsem panu starostovi musel dát za pravdu. Výstavbu retardéru u vás ve městě plně podporuji. Děkuji za pozornost, pokračujte v jízdě. Já děkuji panu praporčíkovi Hladnému za jeho krásnou přednášku a poprosím ho, aby zde zůstal, protože bychom se ho rádi zeptali na některé podrobnosti. Odevírám tedy diskuzi. Já tedy nespochybnuji to vybudování toho vašeho remorkéru. Je to retardér. Retardéru. Jen se mi nezdá to místo. Kde jinde než u školky? Já myslím.
že ideální místo by bylo u zbytova. Pane praporčíku? Tak se vší úctou ke zde přítomné paní seniorce. Jarmile. Já si myslím, a určitě nebudu jediný, kdo takový názor zastává, že u Řbitova už to je lehce zbytečné. To není policajt, to je ras. Mě by hlavně zajímalo, kolik ta sranda bude stát. Levné to nebude. No počkej, ale co, vždyť to nemůžeš vědět. Já jenom říkám, levné to nebude. Myslím si, že zapomínáme na to nejpodstatnější. Jde nám přece o zdraví našich dětí. Na tom bychom šetřit neměli. Hele, Taruši, bezpečnost je věc rodiny. Přece není tak těžký naučit děcka, jak přecházet silnici. Já to malému Aleškovi ukazuji názorně. Dojdu k přechodu, zastavím se, podívám se doleva, doprava, nahoru, nebo jak to vlastně, no a pak můžu v klidu přejít. Můj Alešek to už všechno umí. Nepotřebuje k tomu nějaký retardér. Tak hele, já mám taky malý děcko a taky ho učím, jak se má přecházet silnice. Že se má podívat doleva, doprava, za sebe, jestli ho někdo nesleduje, pod nohy, jestli mu tam někdo nehází klacky, a pak může v klidu přejít. Ale já výstavbu retardéru plně podporuji. A bylo si tak bude stavět. Bude transparentní výběrové řízení a vyhrajete nejlepší. Takhle se nikam nedostaneme. Má ještě někdo nějaký dotaz na pana praporčíka? Chcete si dát roládu? Děkuji. Ale nechci. Já se myslím, že získám. Ano, to umujte to, dejte to semka. Z ruky do ruky řidiča. Tak, já myslím, že můžeme hlasovat. Kdo je pro, abychom u nás v obci vybudovali retardér? 4. Kdo je proti? 2. 4:2, tento bod jsme schválili. Já děkuji panu praporčíku Hladnému a můžete si posadit. Tak, máme tady poslední bod číslo 4. Schválení textu na pamětní desce našeho rodáka a architekta Emila Boháče, který loni zemřel. Já teda jenom se chci zeptat, možná blbě, ale co ten chlap udělal pro naše město, že mu tady chceme stavět pomník? Ano, Aleši, tak se opravdu blbě. Já bych dovolil, pane starosto, odpověděl. Emil Boháč je významný architekt světového formátu. V Brně například postavil dům připomínající Jana Husa na hranici. Ten bohužel skořen. Navrhl tunel Pavel a nesmíme zapomenout, že v Bruselu zrekonstruoval náměstí ve tvaru hyperboloidů. Náměstí ve tvaru hemeroidů. Je sice pěkná věc, ale já se ptám, co udělal pro nás, pro naše město. Minulý rok uspořádali výstavu jeho návrhu v Praze, která měla obrovský ohlas. Jo, a když měli... Pardon. Výstavu u nás, děcka z družiny, tak se ani nepřijel podívat. Prosím tě, Aleši, vždy ty argumentuješ úplně jako dítě z družiny. Počkej, starosto, ono na tom něco bude. Kdo tady o něm něco ví? Já vám něco řeknu. Já jsem ve sdružení zahrádkářů. A loni v kolonii jsme si postavili altánek. Asi jste ho viděli, je celý nakřivo. Já chci jen říct, že ne všichni architekti jsou dobří. No jo, ale ten altánek vám stavěli dva místní opilci. Já nevím, já chci jen říct, že taková pamětní deska je hrozně důležitá věc. A měli bychom si dobře promyslet, kdo si ji zaslouží. Být tebou, prověřím ty stavby.
Mně se nejsem nakřivo. Já bych s dovolením jenom chtěl říci, že svým dětem ve škole Emilu Bohačovi vyprávím. Se Lešek nepochlubil. No, takže minimálně naše děti ho znají. Jo, teď mě napadlo, Lojzo, nemůžeš nám ho ukázat? Není problém, to mnohem jsem si ho vygooglil. Fuj. Dobře, může se jí podívat. Nemusím vidět všechno. Vidíte to? To je ten tunel. A tady? Tady je fotografie toho náměstí. Já myslel, že hemeroidy jsou menší. A toto je slavná katedrála Notre Dame v Paříži. Počkat, tu taky postavil? Ne, ale je před ní vyfocen. Tak víte co? Zeptejte se tady lidí, kdo o něm něco ví. No to jsem zvědavá. No tak, sousedí, kdo tady něco ví o tom slavném architektovi? Vidíte? Nikdo. Tady paní Jarmila se hlásí. To není průvan. No tak prosím, Jarmilko, co o něm víš? Jenom to, co se povídá. A co se povídá? No, oni ti Boháčovi nebyli zas tak bohatí. A jejich tatínek bojoval za války proti nepřátelům. No vidíte, hrdina. Nevermaktu. Pak bych tady 30. utekli a to Emilkovi nebyly ani 3 roky. No, tak vidíte, on od nás utekl a my mu za to budeme stavit obrovský pomník. Já bych jenom připomněl, že nejde o žádný obrovský pomník, ale o menší mramorovou destičku. Moment, hned ji najdu. Co jí máš v těch papírech? A, tady to mám. Vlasti zdar, ohni zmar. Koho máme ohnout? Ne. Tohle hasičský prapor. Na památníku bude toto. V tomto domě se v roce 1942 narodil Emil Boháč, významný český architekt. Prosím, nedal byste si kávu? Já si dám, prosím. A já čaj? Prosím? Já ne. Takže kolikrát čaj? No. Já bych si dal taky, prosím. A cukr? 3. Rum. Děkuji. To snad nemusí nikoho pobouřit, ne, ta destička? Já bych tam to český nedávala. Jaký on je Čech, když od nás utekl? Dobrá, tak to český škrtneme, ještě něco? Prosím, chtěl bych říct, že ten rok narození není zcela úplně jistý. Sám udává rok 1943, ovšem v místní matrice je rok 1941. Takže pokud nám dáme rok 1942, tak to bude špatný určitě. Výborně, tak ji škrtáme. Podklady píšou, že přesný jméno Emil ho nepoužívá. Nechával si říkat EM. No jo, ale EM tam dávat nebudeme, to by nikdo nepochopil. Děkuji. A horký. Co čekáš, starosto, je to kafe? EM tam dávat nebudeme. To by nikdo nepochopil. Necháme tam jenom příjmení. Takže, co nám z toho zbylo teď? V tomto domě se narodil Boháč. Přátelé, já vám řeknu jednu věc. Jestli tohle bude viset na nějakém našem domě, já se stěhuju. Nehodlám dělat starostu v Kocorkově. To tu pamětní desku můžeme zrovna zrušit celou. Vyloučeno. Deska je koupená a nebyla zrovna nejlevnější. Kameník čeká jenom na text. Jaké výpadky elektřiny? Prostě kluci, tam děláš s těma světlama! Pardon. To bude snad dobrý. Starosto, já mám nápad. Pán Bůh s námi jazdí pryč. Jak jsme právě zjistili, ta
tak pana architekta u nás nikdo nezná. Přitom pamětní deska by se měla věnovat známým lidem. Lidem, kteří pro naše město něco udělali. Lidem, kteří naše město zviditelnili. Lidem, které zná celé naše město. Víte, kdo to je? No přece naši fotbalisti, ne? Tak se nestydíš, mi bude! Klid, pane Vat. Tady mi říkáš, pane Vátr, v hospodě, ty vole! A nech toho, nebo řeknu Lencovi, že mu chodí za růžou. Ty vole, to je jiná situace. Jste věřil hasičovi. Nesmíte ty zapomenout na peníze, to už jsme řešili, nesmíme taky zapomenout na to, že jsme skončili pátí v divizi D, ale jsme porazili Spartu v Polkap. Byla u nás reportáž v televizi. Jo, jenomže teď mastíte krajský přebor a hrajete derby ze Sapeláky. Na té cedule bylo napsáno našim fotbalistům, kteří skončili pátí v divizi D a málem porazili Spartu v Molka. Byla u nás reportáž v televizi. Dámy a pánové, vypadá to, že se dnešní jednání povleče. A tak, jestli dovolíte, držím přísnou dietu a musím se najíst. Co? Držím krabičkovou dietu. Pane starosto, já fakt nerozumím tomu, proč bychom tu pamětní desku mohli věnovat paní architektovi Boháčovi. Můžeme z toho udělat velikou slávu. No ano, já bych mohl pozvat i hejtmana. Ten taky drží krabičkovou dietu. Tak já vám něco řeknu. Podle mě je ten váš architekt magor. Viděli jste, co stavil za ptákoviny? Je to blbec. Mírně se, chlapče, o mrtvých jenom dobře. V tom případě je dobře, že zemřel. No a co vy ostatní? Jak by se vám líbila taková sláva? Ono, nezapomínejte, každé 4 roky jsou volby. A kdy nejsou volby? Tady jsou volby furt. No, mně se to nelíbí. Vy se tam nevyfotíte s hejtmanem, ale peníze potom prochlastáte. Co navrhuješ ty? Já bych měla takový nápad. Pán Bůh se nám měl zlý pryč. Zeptejme se lidí, co by chtěli. Zeptat se lidí? Co by chtěli? Zajímavá myšlenka. Zeptat se lidí? To dopadne katastroficky. A to je velice dobrý nápad. Je tam na to dost lidí. Zkusme to. Pane Kováři, co na to říkáte? To nebyl dobrý nápad. Nehledejte v tom problémy. Prostě se zeptáme lidí, co by na té desce chtěli. Nedělej to, to nedopadne dobře. Milé děti, milí spoluobčané, velice si vážíme toho, že jste se dnes v tomto hojném počtu dorazili. Mluv za sebe. Je vidět, že vás život v našem místě opravdu zajímá. Proto bychom si na vás chtěli obrátit s jednou menší anketní otázkou. Máme tady pamětní desku, zatím je prázdná, ale máme tady pár návrhů, co by na ní mohlo být. Já vám je teďka řeknu a vy budete hlasovat. A který návrh vyhraje, ten tam samozřejmě bude. Tak pozor, toto referendum je nezávazné. Dobrá, tak tomu výsledku budeme přihlížet při následujícím hlasování. Za prvé, tu pamětní desku věnujeme panu architektovi Boháčovi. A to prosím v původním znění. Nebo za druhé, našim fotbalistům,
Ano. Kteří skončili pátí v divizi D a málem porazili Spartu. A byla u nás reportáž v televizi. A nebo našim hasičům, kteří si pořídili novou stříkačku. Jo, hasičům to dejte, ať mají konečně novou stříkačku. Budeme hlasovat pro první návrh. Počkej, aby bylo jasné. Hlasování tady řídím od jak živa já. Hlavně před volbama. Takže budeme hlasovat pro první návrh. Dietrich! Co se děje, Dietrichovi? Ano? Volají vás z hlediště. Co se děje? Je tady horko. Jak se jmenete? Paní Hrdinová to není. Zopakujte to ještě jednou, ty, abych vás poznal po hlasu. Umlám se, já tady postojím, že tady ten zapůl bude zima, tak... Dobrá, budeme hlasovat pro první návrh. Kdo souhlasí s tím, abychom věnovali pamětní desku našemu rodákovi Emilu Boháčovi? Zvedne ruku teď. Libuško, počítej. Tady jde strašně špatně vidět. Rostio, mohl bys rozsvítit? Ano. Díky. Takže, no. Asi tak 20 kusů. No, asi tak, musí být přesně. 20:00, pane starosta. To už je 8. Druhý návrh se týká našich fotbalistů. Kdo souhlasí s tím, abychom věnovali pamětní desku našim fotbalistům, kteří skončili pátí v divizi D a málem? A poslední návrh se týká našich hasičů. Kdo souhlasí s tím, abychom věnovali pamětní desku našim hasičům? 20:00. Takže 10 hlasování, Boháč 20, fotbalisti 18 a hasiči taky 20. A co s tím? Tak jsme si zabudli. A teď vážně. Musíme se řídit za hlasování. Na tutu. Nesmysl. Tady starosta říkal, že průzkum bude nevázaný. Nezávazný. Nevázaný. Může být sex. To říkali na šlágru. Jsou zas tak jednoznačné. Jo, jistě. Musíme přijít s nějakým kompromisem. Co takhle? Tu pamětní desku věnovat tomu. No. Teď abych to správně řekl, abych neurazil Hanuše. Aby jsme jí dali Františku Josefu II. Na věčnou památku. To naši kuzi vůbec nesouvisí. A jo, vždyť on bydlel ve Vídni. Teda, řeknu ti starosto, ty záchody potřebovali generálku. Dejí tam to a pak mi mají tím spláchnout. Dejme tam aspoň nějakou ceduli. Yes.
Proč pa Pundeklová, když máme Mramorovou? A jo, ty myslíš, aha. Musíme jenom tak nezávazně zahlasovat. To by byl pro. Jarmilo, na dámský přeteče taky. A kdo je proti? Hanuši, myšli na kotel, na retardel. Děkuji vám, přátelé. Toto je historický okamžik. A děkuji i vám. Jste skvělí obyvatelé. A slibuji, že chodníky budou.